28% LGBT plus lidí skrývá svou sexuální orientaci a identitu doma před svou vlastní rodinou. 82% vyučujících vydá ve škole slovní i fyzické napadání LGBT plus studujících. 100% stejnopohlavních pohlavních párů u nás nemůže uzavřít manželství. Moc si přeju, aby se kvír lidé v české společnosti cítili bezpečně. Baví mě rozmanitost. A barevný svět je vždycky lepší než ten černobílý. A proto jsem rád, že jsou kolem mě lidé různých orientací a identit. Láska má mnoho podob. Podporuji lásku bez rozdílu. 17. května je Mezinárodní den boje proti homofobii, bifobii, transfobii a také intersexfobii. Připni si duhovou stužku. Postav se za práva LGBT plus lidí. Tak já to ještě jednou doplním. Pokud dnes uvidíte někoho s takovou duhovou stuškou, tak je to právě kvůli dnešnímu, možná nejspíš kvůli dnešnímu mezinárodnímu dní boje proti homofobii. My o něm teď budeme mluvit s Lenkou Bartovou z Prague Pride. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak jak to vypadá s homofobí v Česku? Jak moc je česká společnost homofobní? Já, já myslím, že samozřejmě je to záležitost velmi individuální, nicméně s těmi uh, útoky se neustále setkáváme, ať už slovními nebo i různým fyzickým napadáním. Samozřejmě jsem tady viděla tu reportáž o Slovensku, kde vlastně před dvěma lety byly zastřeleni dva lidé z důvodu předsunečného násilí, které u nás pořád není uzákoněno. Takže uh, pořád se ty věci dějou, anebo na takové té denní bázi. S tebou bych prostě, nevím, nespal na pokoji, nespala, um, povýšení není možný, protože a tak. Takže jsou to takový malý slovní agrese. Zajímá mě ale ta míra téhle homofobie. Je to spíš něco ojedinělého, nebo je to něco, co je pořád, řekněme, rozšířené ve většinové veřejnosti? Já bych neřekla, že většinové zlepšuje se to. Já dělám v organizaci Prague Pride 7 let a je vidět, jak se to zlepšuje. Ale samozřejmě je třeba o tom pořád mluvit s novou generací, s dětmi, s učiteli, pořád o tom mluvit a dávat najevo, že prostě v pořádku to není. Děje se to. Říkáte, zlepšuje se to. Zlepšuje se to tím způsobem, že lidé už i, řekněme, tu LGBT komunitu podporují? A nebo je to spíš jenom nějaká lhostejnost a tolerance, protože ani to slovo tolerance by asi nemělo být správné. Lepší by byl respekt určitě k tomu, jako nejenom nesoudím, ale, ale respektuji. A samozřejmě třeba čím dál tím víc věcí je takzvaných allies, neboli lidí, kteří sami nejsou kvír, ale nemají problém s tím si připnout uh, duhovou stužku a postavit se za ty práva. A nebojí se, že na ně někdo bude něco pořvávat a kdyby jo, tak prostě uh, s tím nemají problém a můžou si s ním třeba o tom popovídat. V té ukázce nebo v té v tom spotu vlastně zaznělo nebo promluvilo i několik známých osobností, které se otevřeně hlásí k jiné orientaci. Jak mo moc tohle pomáhá tady ty vzory, ty příklady uh, vnímat uh, tu komunitu jinak? Hmm, hodně, hodně, protože samozřejmě v určité, ještě obzvlášť jako určité generace bylo zakořeněno, že když je někdo queer, gay nebo lesba, tak uh, tak je nějaký. Bylo jim podsouváno, že ten člověk je, bude někde třeba obtěžovat nebo prostě není vhodný a tak. A to je třeba se toho zbavit, že jsou to lidé jako každý jiný, samozřejmě. Jak do toho vnímání vlastně toho všeho, o čem se tady bavíme, zapadá nedávné schválení partnerství pro stejnopohlavní páry? Jak tenhle, mm -hmm. řekněme, možná politický kompromis vnímá tahle komunita? Mm -hmm. No, úplné vítězství to není, ale je to posun. Takže samozřejmě vždycky ten posun je velké plus. Ale pořád je to tak, že je to ten autobus, který má červené sedačky a modré sedačky, a někteří si můžou sednout na jakoukoliv sedačku, a někteří prostě jenom na jednu barvu. A proč myslíte, že se politici bojí jít do toho rovnoprávného vztahu, do toho úplného zrovnoprávění těch vztahů? Mají hmm. pocit, že by jim to nějakým způsobem ublížilo? Že Myslím je si, to že... pořád ještě tak. věc, která rozděluje společnost? Hmm. Do určité míry si myslím, že to tak je. Někteří to můžou mít z přesvědčení, často se obracejí na víru, nicméně v mnoha, v mnohem více věřících zemí, katolických zemí, od Španělska, Irska je už dávno takové manželství pro všechny mají, ale prostě používají to jako nějakou věc, proč s tím nesouhlasí. Ale hodně politiků se k tomu bojí i uh, jakoby proto hlasovat právě proto, že si myslí, že jejich voliči, uh, že oni s tím nesouhlasí a že by jim to uh, ty, o ty voliče připravilo. Přitom ty průzkumy vlastně víceméně každým rokem uh, ukazují větší a větší tak, mluvím, uh, přijetí. Ne, uh, je tam hranice, taková ta červená linie pro některé ty politiky, ta adopce dětí, ta situace ohledně dětí, jak se budou nastavovat ta práva ohledně dětí? Ono zase záleží na tom, někteří z nich nemají problém s tím, že by adoptovali děti, které v koneckých ústavech máme a jak v uvozovkách nikdo je nechce, tak to by jim nevadilo, ale ne, nemůžou si nějak zvyknout na tu myšlenku, že by to byly jejich děti že by k ním přišli nějakým způsobem, který je pro ně nepřijatelný. Ale i to má určitě svůj vývoj. Pojďme teď k tomu dnešnímu dni, jakým způsobem ho budete připomínat, nebo připomínáme, už jsme mluvili o té stužce, mm -hmm. kde ji třeba lidé mohou sehnat. Určitě. Je to ten 17. květen, protože v tu dobu, v ten den byla odstraněna homosexualita ze seznamu nemocí. Byl to rok 1990. Není to, kdo ví, jak dávno. A my budeme prodávat duhové stužky na různých místech po Praze. Už teď se pro prodávají třeba v Bistru u Sandokana, na dalších takových jako místech v Rock cafe a tak. A samozřejmě u nás v LGBT plus komunitním centru. A zároveň máme v neděli běh proti homofobii. Když ještě zůstaneme u těch stužek, je to jenom symbol, kterým lidé budou dávat na podporu, anebo vlastně jejím zakoupením podporují i vaši činnost? Ano, je to oboje. Jednak samozřejmě je to symbol, který dává na jevo, stavím se za ty práva pro kvír lidi. A na druhou stranu, myslím si, třeba rodiče kvír dětí, kdyby měli tu stužku, tak by extrémně teda potěšili svoje děti nebo svoje okolí, když máte někdo, někoho v okolí, komu tím dáváte najevo jsou náležitost. A druhá věc je, že samozřejmě naše nezisková organizace má, organizace má pouze tyto fundraisingové zdroje, ať jak už jakýmkoliv způsobem, a podporuje to samozřejmě tu naši činnost, která obecně je o tom, že chceme, aby se LGBT plus lidem v Čechách prostě žilo lépe. Zmínila jste i ten nedělní běh, tak ještě pozvěte na něj, pokud na něj vůbec lze pozvat běžce, protože díval jsem se, mm, že některé je. kategorie už jsou vyprodané. Ano, je vyprodáno, to my jsme strašně rádi a samozřejmě budeme uvažovat o tom, jestli bychom to neměli mít větší, ale ta kapacita tam ve žlutých lázních určitá je. Ale kdo by chtěl přijít, tak v neděli ve žlutých lázní od 12 hodin registrace a ve dvě hlavní běh, 5 a 10 kilometrů, ale máme taky běh na vysokých podpacích, máme také dětský běh, máme k tomu nějak nějaký doprovodný program až do 6 hodin. Je to zdarma a zakoup, může se tam zakoupit duhovou stužku anebo placku běžím proti homofobii a běžet jenom bez oficiálního měření času, protože o to možná v tuhletu chvíli ani tak nejde. A zároveň asi mezi tím vším připravujete i další ročník Prague Pride, ten proběhne tradičně v srpnu. Bude nějaké hlavní jednotnící téma toho letošního ročníku? Ano, bude to o rodině. Bude to o tom, že každá rodina je v pořádku můžete naznačit víc už třeba o tom programu, jakým hmm. směrem budou právě třeba koncipované nějaké přednášky, hosté a podobně, když už jste zmínila to téma rodina. Určitě. Možná, že ne. Každý pořád ví, že to není jenom v průvod, ale že je to týdenní akce od 5. do 11. srpna. Máme různé venu a vlastně celým tím stáhne se vlastně ta tenká červená linie tý, tý rodiny a budou k tomu samozřejmě ty přednášky. Máme k tomu něco, něco veselého, jako třeba v klubu, ale taky, eh, taky nějaké konference, přednášky na téma, eh, co se týká vlastně kvír lidí a, a právě té homofobie a, a, další. Že je dnes Mezinárodní den boje proti homofobii, jsme připomněli s Lenkou Bartovou z Prague Pride. Děkujeme za to, mějte se hezky, naschledanou. Děkuju taky.